Proč je oxid uhelnatý jedovatý? Oxid uhelnatý CO je bezbarvý plyn bez zápachu, který je i v extrémně malých množstvích toxický. Pozor, tento plyn se nedrží u země jako jeho o jeden kyslík bohatší práška CO2. Oxid uhelnatý můžete vdechnout, i když stojíte. Víte, jak to poznáte? Z jejich molární hmotnosti. Oxid uhličitý jí má 44 gramů na mol, Oxid uhelnatý jen 28 gramů na mol. No a ve vzduchu je nejzastoupenější plynný dusík, který má stejnou jako oxid uhelnatý, tedy 28 gramů na mol. Proto jsou těžší plyny víc, více u země, naopak CO je rozptýlený rovnoměrněji v celém prostoru. Ale abych to nezamluvila, jak oxid uhelnatý vzniká? Všechny organické látky na bázi uhlíku, dřevo, Uhlí, plyn, benzín, ale i cokoliv živého, zhoří v proudu kyslíku na své konečné oxidy. To znamená, že v případě dostatku kyslíku zhoří uhlík na CO2 a vodík na vodu H2O. Tomu říkáme dokonalé spalování. Když ale budete mít zanesený komín ke kotli nebo krbu, nebo zapálíte oheň v uzavřené místnosti bez přístupu v čerstvého vzduchu, Můžete mít prohoření nedostatek kyslíku a z uhlíku vám vznikne jen oxid uhelnatý CO. Když se nadechnete vzduchu, kde se vyskytuje CO, tak projde do krve a naváže se na hemoglobin. Představte si červenou krvinku jako takový gauč. V krvi přirozeně přenáší kyslík z plic do buněk a z buněk do plic veze zpátky CO2. Tyto plyny se prostě na gauči vyměňují. Bohužel pro nás, pokud se v krvi objeví CO, tak ten má 210 krát vyšší lepivost než CO2 a tím pádem ho z toho gauče už nikdo nedokáže vykopnout. Prostě se na krvinku přilepí a nepustí se. A to si dokážete asi představit, k čemu to vede. Čím více CO vdechnete, tím více krvinek obsadí a tím méně kyslíku se vám dostane k buňkám. Vaše tělo bude pomalu vypínat méně potřebné systémy, Budete se cítit unavení, malátní, můžete začít zvracet a bude vás bolet hlava a taky postupně možná upadnete do bezvědomí. Oxid uhlnatý je neviditelný zabiják, který ani není nijak cítit nosem. Takže mít porouchanou karmu na ohřívání vody v koupelně, tak si během sprchy nebo ležením ve vaně můžete způsobit otravu oxidem uhelnatým. První pomoc je dostat se ze zasažené místnosti na čerstvý vzduch a případně vyvětrat, Postižený člověk i vy se musíte dostat mimo vzduch s oxidem uhelnatým. Poté hned volejte 155. Dýcháním z úst do úst lze pomoci, ale kyslíková maska, pokud byste měli, je mnohem lepší. Více kyslíku v krvi, než je obvyklé získat ze vzduchu, vytlačí přilepený oxid uhelnatý na krvinkách. Nejdůležitější je ale prevence. Pořiďte si detektor oxidu uhelnatého. Stojí několik stovek. Provádíte pravidelné revize kotlů a dalších zařízení. V České republice i na Slovensku jsou otravy oxidem uhelnatým stále časté. Hlavně během zimy, kdy je topná sezóna. I letos zemřelo několik dospělých a dětí. Dokonce nebyla ušetřena ani domácí zvířata. Ony mají také krev s hemoglobinem a oxid uhelnatý je pro ně stejně jedovatý jako pro člověka. Jak u dětí, tak zvířat, protože jsou menší, je dávka smrtelná u oxidu uhelnatého mnohem nižší než už dospělého člověka. Prosím, buďte na sebe opatrní. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál. Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat, napište mi. V neposlední řadě. Pokud byste mě chtěli i v mé práce podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium, nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na piki.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.